Hele, chlapče. Ano? Můžeš pro mě něco udělat? No jasně, ty vole. Jo, neříkej mi ty vole. A kurva, do práce, hoď sebou. Takhle to chodí každý den, nedělám nic, na to jsem moc línej, všechno mi obstará chlapec sluha, je to nejlepší týpek, který ho znám, ať mám uvařený kafe vždycky, když se ráno zbudím, napiš si třeba na čelo dva cukry a mlíko taky, nachystej mi oblečení, oblíkat se mám snad sám, zapni mi kompl a taky bych se rád nasnídal, očítej mi cíga, když dojdou je to špatný, takže nesmí dojít, když je málo, tak skoč pro další, a je mi fakt jedno, kde na to všechno vemeš prachy, ale nepočítej s tím, že ode mě něco uvidíš. Chlapec sluha přece dělá všechno, protože já chci, a on taky nechce, abych ho měl třeba u piči. Takže chlapče, makej dál, jak je nejlíp to zvládáš. Na každý den mám svůj speciální plán, a ten ti přece dodám vždycky večer, než jdu spát. Teda já ho jenom schválím, ale ty ho musíš vypracovat. Ale jak se budu nudit, píš si vyhazov máš, tak se kurva snaž, nebo dělej sluhu, odum dál. Tohle je fakt super, tohle mám opravdu rád. Můžeš pro mě, chlapče sluho, ještě jednu věc udělat. Chlapec sluha, službám vždy moc rád poslouží, vede peče vaří, občas se jim vysmaží. Ale já fakt nejsem buzerát, mám moc rád pěkný slečny. Když je nepěkná, tak ať aspoň uklidí ty ostatní věci, na to mám jiný. Za 5 kilo mi dvakrát denně půl hoďka přistačí. Miluju ty chvilky, kdy mám hraní PC v plánu, třeba Assassina, GTAčko, Call of Duty, Mafio. S tímhle mi fakt nemusel nikdy nikdo pomáhat, zvládám to sám, a když ne, tak šity zapínám. Hlavní peklo je pro mě napsat nějakej ten text, tak to jsem vždycky úplně odvařenej. Nemám žádnej track, který sluha nenapsal za mě. Po každý mi vybere být určí flow a pak až jede. Ale prvně mi musí skočit k Madisonovi prosáček, nebo aspoň dva, kdy do nich má jak straček. Potom to vem šupem na mě stulárové čerky, tu basu pifaru mi rovnou vyskládej do ledničky. Všechno jídlo vyhaž ven, ty to stejně nežeru. Hlavně je mít přece obrovskou zásobu lahváčů. Vždyť ti zlatí kluci zasycujou stejně dobře, jak když mám fakt velký hlad, tak si dám další kapre. Tohle je fakt super, tohle mám opravdu rád. Můžeš pro mě, chlapče sluho, ještě jednu věc udělat. Chlapec sluha k vašim službám vždy moc rád poslouží, bere peče vaří, občas se jim vysmaží. Ale já fakt nejsem buzerát, mám moc rád pěkný slečny. Když je nepěkná, tak ať aspoň uklidí ty ostatní věci, na to mám jiný. Za 5 kilo mi dvakrát denně půl hoďka vystačí. A když vyrazím ven, tak nemusím vůbec chodit, sluha mě veme na záda a já si klidně zapálím. Ale jestli nechceš skončit v rohu, tak jdeš kurva stabilitu. Já se tady z toho kopce fakt utálet nebudu. Pěkně mě dones až na město, tam si sednu. Ty budeš celou dobu stát a čekat, co ti řeknu. A jak zavelím, tak skočíš do večerky, koupíš ruma. Ale havanu ty pupče, dneska nechci tu zemáka. Jsi jen dvoukolák, v dobrým stavu odtáhneš mě na byt. A budeš čekat před bytovkou do té doby, než se zbořím. Nebo ještě líp, do té doby, než tě prozvoním. A pak si mě můžeš vyzvednout, tak klidně naložím. Já vím, že chceš domů, ale víš, noc je dlouhá. Na vystřízlivění si koupím třeba Budvara. A nebo 2, 3, 5, 8 nebo 10. No a pak jsme, myslím, spořili celý svět. Jo, tohle je fakt super, tohle mám opravdu rád. Můžeš pro mě, chlapče sluho, ještě jednu věc udělat. Chlapec sluha k vašim službám vždy moc rád poslouží. Bere peče vaří, občas se jim vysmaží. Ale já fakt nejsem buzerát, mám moc rád pěkný slečny. Když je nepěkná, tak ať aspoň uklidí ty ostatní věci, na to mám jiný. Za 5 kilo mi dvakrát denně půl hoďka vystačí.